zbroje tankových jednotek Československé lidové armády je zaváděn nový tank T-72. Navazuje na slavnou tradici tanku T-34. I jeho následovníků T-54 a T-55. Tank T-72 je bojové vozidlo s tříčlenou osádkou, s vysokou manévrovací schopností, vybavené mohutnými zbraněmi a spolehlivou pancéřovou ochranou. Korba a věž představují kompaktní celek s výhodným bočním a čelním profilem. Kompaktnost profilu je zřejmá z porovnání s profily současných tanků armád NATO. Výška tanku T-72 je 2190 mm. Šířka 3460 mm. Délka s kanónem 9530 mm. Hmotnost 41 000 kg. Vysoké manévrovací schopnosti tanku zabezpečuje moderní hnací a převodné ústrojí a podvozek. Hnací ústrojí představuje 12-válcový čtyřtaktní, vícepalivový, vznětový, přeplňovaný motor s kapalinovým chlazením. Motor dosahuje výkonu 573 kW při otáčkách 2000 za minutu. Maximální moment síly 3160 Nm dosahuje při otáčkách 1300 až 1400 za minutu. Převodné ústrojí je mechanické s vloženým převodem a dvěma sedmistupňovými planetovými převodovkami. Pásový podvozek s kovopryžovými články kolejových pásů s cévovým záběrem na hnacích kolech má 12 pojezdních kol a 6 nosných kladek. Pérování zabezpečují skrutné tyče a k tlumení kmitů je první, druhé a šesté kolo opatřeno kapalinovými tlumiči. Dostatečně velký výkon, moment síly a také měrný výkon, který představuje 14 kW na jednu tunu, umožňují dosáhnout vysokých rychlostí, maximálně 60 km za hodinu, průměrnou rychlost na polních cestách
až 45 km za hodinu při jízdním dosahu 400 až 650 km v závislosti na charakteru silnic a terénu. Tank T-72 je schopen překonávat svah 30 stupňů. Boční náklon 25 stupňů. Příkop široký 2,8 metru. Kolmou stěnu vysokou 85 cm. Rozměry tanku i hmotnost umožňují jeho přepravu na běžných dopravních prostředcích. Pro vybudování okopů, krytů a podobně je tank vybaven zahlubovacím zařízením, které je možno uvést do pracovní polohy za 1 až 2 minuty. Zahlubovací zařízení umožňuje vybudovat okop pro tank za 12 až 40 minut podle charakteru půdy. Pozorování bodiště je tank vybaven soustavou pozorovacích přístrojů všech členů osádky, které umožňují pozorování v rozsahu až 360 stupňů. Pozorování a přesnou střelbu v noci umožňuje elektrooptický zaměřovač s možností pozorovat na vzdálenost 800 metrů. Pro jízdu v noci je řidič vybaven infrahledem, který může být namontován do pochodové polohy nebo do bojové polohy. Tank T-72 je vyzbrojen kanónem s hladkou hlavní ráže 125 mm. Kanon je stabilizován ve dvou naváděcích rovinách, ve svislé a vodorovné. Umožňuje střelbu děleným střelivem, protipancéřovým podkaliberním, tříštivotrhavým a kumulativním. Nabíjení je automatické s možností volby druhu střeliva pomocí nabíjecího mechanismu, do kterého je možno uložit 22 nábojů všech používaných druhů. Umožňuje vystřelit až 8 ran za minutu.
přesnou střelbu ve dne umožňuje stereoskopický zaměřovač až do vzdálenosti 4000 metrů s přesností 3 až 5%. Kanonem je spřažen kulomet ráže 7,62. Umožňuje mířenou střelbu na vzdálenost 1800 metrů při rychlosti střelby 250 ran za minutu. Na velitelské věžičce je umístěn protiletadlový kulomet ráže 12,7. Umožňuje mířenou střelbu na vzdušné cíle do 1500 metrů při rychlosti střelby až 800 ran za minutu. Součinnost tanků a jednotek v boji zabezpečuje rádiová stanice s dosahem 13 až 20 kilometrů. Součinnost členů osádky umožňuje tankové hovorové zařízení. Zadýmovací zařízení zabezpečuje vytvoření dýmové clony po dobu až 10 minut. Likvidaci požáru uvnitř tanku slouží požární ochrana, která pracuje automaticky. Je také ovladatelná ručně všemi členy osádky pro bojový prostor. Požární ochranu pro prostor poháněcí soustavy ovládá jen řidič stisknutím tlačítka ZO na panelu. Osádka tanku je chráněna před účinky zbraní hromadného ničení všech druhů ochranou proti ZHN. Ta zabezpečuje zastavení motoru, zavření žaluzí, hermetizaci bojového prostoru, dodávku čistého vzduchu a vytváření přetlaku v bojovém a řidičském prostoru. Pro všechny členy osádky je vysílán výstražný signál. Pro zjištění úrovně radiace je vozidlo vybaveno měřícími přístroji.
vodní překážky do hloubky 1,2 metru může tank T-72 překonávat bez přípravy. S přípravou trvající 5 minut může překonat vodní překážku hlubokou 1,8 metru. Pro jízdu pod vodou je možno tank připravit za 20 minut. V této přípravě překoná vodní tok hluboký 5 metrů, široký 1000 metrů, při rychlosti proudu do 1,5 metru za sekundu. Všechny bojové vlastnosti tak dokonalé techniky, jako je tank T-72, mohou být využity jen dobře vycvičenou osádkou. Proto je nezbytně nutno věnovat bojové přípravě osádek odpovídající pozornost na všech velitelských stupních.